Čau lidi, vítejte u dalšího let's play. Je to let's play na Call of Duty Modern Warfare 3, jak se můžete všimnout. Nevím, co mě chtěla kecat, takže jdeme pařit. Game, yes. Sierra reguléra. Ký nejlepší. Lagina. Asi se budu muset poštávat nastavení, tyjo. Láky. Your world as you knew it is gone. How far will you go to bring it back? Shepard 30 FPS, no drž se. but only we knew the truth. Pojď, 30. Nikolai, we've got to get stuff out of here. Yeah, I know a place. A nic? Takže řeknu vám to takhle. Nevím, o čem se tam keclo, neumím anglicky a jestli vy ho, tak je to jenom vaše plus. Takže prostě nepomůžu. Se musím napít. Dělej, nečtě se. To se nejspíš pomalu než důchodec na záchodě, tyjo. To je něco. Hustý. Takový řezník, tyjo. To nechci, by mě operoval, vodna. Ještě mi ho říct na hlavu. A čítej se rychlejš. Ne, zase lagy. Tyjo. What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized air support. New As long York. as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? Nelaguj se. Ne 3. 30 FPS. 6, dobrý, 7, 6. Dobrý, už se zase vedlo. Overlord, Metal 01 is up on Greenside. This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over. Copy all. We'll get it done. To je zase tak pomalý. To já zase poštu v nastavení, to je něco.
taky jste slyšeli do píči? Z prosťáku jedem. Bez zásobníku, jasně ve psí. Hustý. On zničil taxíka! Co to? No tak to ne. Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here. Let's go. Vy jste zrušili taxíka! Ne, no, to mě nezajímá. Trojka. To se kejve, to chcípni. No dá, more. To, granada. Kurňa. Co to je? Ty blbec. Tak to si byl... Já jsem úplně červenej, tyjo. Zajde. Ještě upíchám, co to dělá. Chcípně! Jo! Já chci nahoru! Hej! To... Jaký debil! Neumíte řídit! Neumíš řídit, sedět tam? Tyjo, jsou dneska hulváti. Vidíte se bavit řidičák. Tyjo. No jsme vyhráli tyjo v ruletě, nebo v ruletě, tyjo, nebo... Při pokru, tyjo, ale... Toho bych do silnice ani nepouštěl, tyjo. Toho bych hned zabásl, tyjo, za to, že ruší klid a malé mě zajel. Chcípni! Jo. Jo, jsem se měl jít vlastně. No rychle, to kde jste? Já už jsem dávno tady. No jo, mi nemusíš říkat dvakrát, abych běžel, tyjo. A proč mi běžíte za mnou? A ne já za tebou. A to je jedno. Běžte, blbečci, pojďte sem. Hustý. Tak nemůžu. Tak to vykopni, ne? Tady tamhle jsou. Tady je nějaký blbec, tamhle je blbec. Počkej, to... Kde byl ještě? Žádnej blbec, jo. Potom... ten vrtulník byl hustý. No boldové už jdu určitě zatknout, jo. Když je mrtvý, jak jdu zatknout, to vím prostě. Taky, že jsem je na něj zavolal. Ty chcípni, prosím tě. Jo, tamhle je. Veček. Potom Rko. Jaký chcípni. A follow je za mnou. Proč jsi tam jako připosranej, tyjo? On ještě tady, no tak je mrtvej, no. Dobrý. Ejkon kam? No dělej, poběž! No jedu, to tě jako víc nenaučuje běhat, no běžím! Tyjo. Parkour, ne? Kurňa. Parkour! Počkej, ejkon sem. Tak otevřeš ty dveře. Já vím. Cípni ty taky, sorry, kam to já nechtěl. No počkej, ty jsi ještě živej. Běž, dělej! Tu jsme to jako jenom 3 a zapobili jsme jim půlku armády, jo. No. Jako nechci se vytahovat, jo, ale jako jsem dobrý, no. Jo, chcípni!
Lolo. Erko? Contact! Take cover! Kontakt! Ej, dada! Jo! Postřílejte všechny, ještě když jsou živí. Tak nevím, kde... Tady je, večer. Tamhle 90 metrů, dobrý, no. Čekat trojku? Jo. Jo. Jo, no jo. Mám vlastně tu XM25. Sorry, kámo. Sereš mě. Dobrý, bude už stačí tady tam. Jo, tady tam. Já doběhnu se, tady já všechny postřílím, i tebe. Skyruju se tady, tady tebe taky postřílím. Ty vole, ty jsi debil. A ty taky na tom autě buď ticho, tyjo. A tamhle taky, tyjo. A ty ještě pořád nejsi mrtvej. Tady jsi taky, musíš být mrtvej, ty taky, musíš být mrtvej. Tam, granát. Dobrý. Včko. O kurňa. No, já jsem mačkal Cčko místo Včka. Martin Luther King. Já jsem teprv tady! Kurňa! Za ně.